Vítejte při sledování dalšího dílu Tak určitě. Letos bude Českou republiku ve Švýcarsku na tamním Spengler Cupu zastupovat Hradec Králové, neboli HC Mountfield. A proto tady společně se mnou sedí ve studiu jednak jeden z jeho nejzajímavějších hráčů, ale především muž, který vyhrál tento turnaj hned třikrát. Tím je Josef Marha. Josefe, dobrý den. Dobrý den. No a jeden z útočníků HC Mountfield Hradec Králové, Jaroslav Bednář. Dobrý den. Dobrý den, ahoj. Ahoj. My se dlouho známe, tak asi nebudeme přestírat, že si budeme vykat. Hned pojďme na začátek k tomu, jak se to vyslovuje, protože jsme se tady předtím, než jsme začali bavit. A Josefe, vy jste ten nejpovolanější, strávil jste 13 sezon vlastně v Švýcarsku, v Davosu. Tak jak budeme tomu říkat? No, tam tomu říkají Spengler Cup, ne Spengler Cup, ale oni to vyslovují jako šel tam. Tak budeme světový, budeme říkat Spengler Cup. Já bych říkal Spengler Cup, ne česky. Jo? No. Okay. Já taky. Ty taky. Dobře. Vy jste to vyhrál třikrát. Pojďme si říct, pro lidi, kteří třeba tolik zatím nesledovali tenhle ten pohár, který už opravdu má obrovskou tradici. Jak moc je to ve Švýcarsku sledovaná událost? Tak ve Švýcarsku to je událost roku číslo jedna, protože tam se vlastně sjede celý Švýcarsko a teďka tam zvou vlastně ty týmy z té švýcarské ligy. Já nevím, kdo tam je letos. Lugano, Lugano Davos. Davos. A je to vlastně obrovská show, no, pro lidi v Davosu i v celém Švýcarsku. Proč je to tak velké? Proč je to, řekněme, v takovém termínu, proč je to tak sledované? No tak já si myslím, že hlavně to je přes ty Vánoce, že tam lidi se sjedou po těch Vánocích a hlavně má to obrovskou tradici. Já nevím, kolikátý ročník to je. Teďka 80, nebo já nevím, kolikátý to je. A má to obrovský jméno po celém světě, hokejovém světě. Ty jsi taky působil ve Švýcarsku a taky si Spengler Cup už vyhrál, jak na to vzpomínáš? No já jsem ho bohužel nevyhrál. My jsme nebo vlastně si vyhrál ligu? Ten rok, ano, ten rok, když jsem byl v Davosku, tak jsme skončili v semifinále. Nicméně ta atmosféra, ten náboj, kdy z toho malého městečka, který má 6 tisíc lidí, se najednou stane 40 tisícový, takže tam je hlava na hlavě a lidi tím hokejem žijou, takže to doopravdy má náboj a atmosféru neskutečnou. To, co mě zajímá, je, jaký byl ten moment, když se Mountfield rozhodl pro účast ve Spengler Cupu, jestli šatna byla ráda nebo zkažený Vánoce? Tak já si myslím, že ty kluci, kteří neměli možnost k tomu přičuchnout, k tomu turnaji, tak netušejí doopravdy, o jakou událost se jedná, takže asi až tam dorazíme, tak se s tím seznámějí. To znamená, zatím se to nevítalo s nějakým velkým nadšením? No to ne, tak spíš ty kluci jako spíš jsou zajímaví, zvědaví a nevědí, do čeho jdou, takže sbírají informace, ale netušejí dopravdy, jako, že to je úplně moje čím jiným, než z toho povídání jako vychází. O švýcarské lize se jednu dobu hodně tvrdilo, protože jste ji oba dva hráli, tak nevím, jestli ty ještě sleduješ, že to je taková kanadská soutěž, že to bylo hodně narážení na mantinelu, bylo tam hodně Kanaďanů. Byla to pravda, protože zase my tady nemůžeme vidět? A případně, jak ta soutěž vypadá dneska? Tak já, když jsem tam přišel v roce 2001, tak o té lize vlastně nikdo nic nevěděl, tak... Trošku se o ní říkalo něco, ale myslím si, že ta liga se posunula hodně nahoru. Hlavně po těch dvou stávkách, kdy tam přišlo hodně těch hvězd NHL. A teďka už tam chodí fakt vyloženě ty hráči z NHL, kteří nedostali kontrakty, jako vyloženě podle jejich smlouv nebo podle jejich představ. Ty jednocestné smlouvy a myslím si, že to je hodně kvalitní liga a je nejblíž k té NHL, že se tam nahoru dolů se jezdí, že to všechno se zpět do brány a i ta tvrdost tam je, bych řekl, větší než v různých ligách v Evropě. Vidíš to stejně? Ty jsi tam zářil. Já bych řekl, že to je nejkvalitnější liga po KHL, asi jako nejkvalitnější hokej. Oni se hodně vidí v kanadských trenérech, těch mimo jiné tam je celá řada, že jo. Hodně těch Kanaďanů podepisují a už jenom ta kvalita svědčí o tom, že dneska de facto tam není žádný český hráč, kromě Romana Červenky a myslím, že Birnera nebo kdo tam ještě Kousal tam je vlastně. Jo, takže ty český hráči se tam mají problém dostat a už jenom ta kvalita svědčí o tom, že je na místě. No. Takže já si myslím, že ten hokej je podstatně kvalitější než třeba ta naše liga. Ty jsi mluvil o KHL, hrál jsi v KHL, vyhrál jsi vlastně pohár.
Hrál si ve Švýcarsku 136 zápasů, já jsem si to tady napsal, 143 bodů, 52 gólů, 91 asistencí. Byly to nejlepší roky, když vezmeš tu hokejovou kariéru? Protože tak to je víc než bod na zápas. Já bych spíš viděl ten první rok v Davosu, kdy jsme sešli s Pepíkem a s Petrem Tatíčkem a Petrem Sýkorou. To opravdu bylo jako dovolená. Bylo to podpořené tím, že jsme měli výborného trenéra a hlavně, že to mužstvo, co jsme měli, tak nemělo konkurenci. My jsme, jestli se pamatuju dobře, po novém roce jsme prohráli snad jenom jeden zápas. Jo. Takže trenér nám potom dával hodně prostoru, dával nám hodně volna a já jsem byl každý tři týdny na rybách. Jo. Takže to, z toho tam potom byla jedna velká show, kdy nás tam bylo pět cizinců, ještě s tím Peťou Sejnou a trenér přišel s tím, že vždycky po týdnu se budeme střídat, že každý dostane týden volno, my cizinci, že jo, protože hrát mohli jenom čtyři. Tak já jsem si vylosoval jako první, že teda bych si vzal první týden volno, no a z toho byla potom velká aféra v novinách, kde bednář a trenér řekl, že jsem na rybách, že jo, tak potom to tam rozebírali a my jsme se tomu docela dobře zasmáli, takže. On se tam zranil někdo, potom jsem musel přijet nějak, no, pak jsem musel vrátit, protože z toho byla velká show, ale doopravdy ta sezóna byla asi nejlepší, bych řekl. To jsem si chtěl právě zeptat, protože vím, že jsi vášnivý Nimrod, že i, no prostě, že strašně nás střílíš, to znamená, bylo ve Švýcarsku vlastně ta možnost, já nevím, jak se tam k tomu staví vůbec. Ne, tam je lovecká sezóna jenom v září, tam se loví jenom jeden měsíc v roce a tam už není prostor, tam za první jsem ten kontakt neměl jsem kde. A za druhý, ten program je tak nabitý, že ani časově to nevycházelo. Jaký je život v Davosu, abychom si přiblížili trošku to místo, protože to je obklopené horama? No tak lyžování, turistika. Existuje to pro hokejistů? Švýcaři jsou vášní lyžařský národ, tak ale... No, my jsme to neměli zakázaný, ale museli jsme se dávat jako bacha, aby se nám nic nestalo. Ale trenérovi to nějak jako nevadilo, neměl žádný jako námitky, takže jsme mohli chodit lyžovat a jinak říkám, tam je takový klid, no, procházky pro rodiny je to úplně ideální, tady Jarda vám to může dosvědčit. To znamená, těšíš se na to, že se vrátíš teď do Davosu po letech, nebo byl jsi tam od té doby, kdy jsi skončil v Davosu? No, netěším, samozřejmě, že se těším, že ty vzpomínky ty nevyprchají, že jo, takže se samozřejmě člověku vrátí ty hezký příjemné věci, které tam prožil. Nicméně ten program je tak nabitý, že my hrajeme, tuším, tři zápasy v prvních třech dnech, takže tam ani nebude prostor na nějaké procházky nebo na nějaké jiné věci, než být na hotelu, vyspat se a jít do práce, že jo. Se sklouznout, takže tam opravdu ten čas nebude. Pojďme k těm skupinám. Je to 6 účastníků a vy máte skupinu, která je velmi zajímavá. Kanada, loňský vítěz, což je takové specifikum. Možná, Josefe, proč vlastně kanadský výběr hraje na takovém poháru, jestli k tomu něco řekneš? No tak, Kanada je vlastně kolebka hokeje. No. To je, jak kdyby Brazílie nebo Argentina udělali výběr v Evropě, když to tak přeženu, protože je NHL, že ta se nemůže přerušit. Takže udělali vlastně nejlepší výběr těch kanadských hráčů v Evropě a to si myslím, že je hodně kvalitní mančaft. Ty mají fakt kvalitu vždycky. My jsme s ním vlastně několikrát hráli v tom finále, když jsem tam hrával. A myslím si, že to i přitahuje, když jsme Kanada v hokeji, tak to je vlastně kolebka hokeje, tak proto to oni dělají takhle. Jak se těšíte s klukama na Kanadu, kterou máte ve skupině? Těšíme, netěšíme. Koukali jste vůbec na to, co tam, protože já jsem nenašel nějakou soupisku, co by tam mělo být? Nevím vůbec, co tam bude hráče. A ten druhý tým ve vaší skupině je Dynamo Minsk? A Lugano, myslím, ještě ne. Ne, to jsou tři týmy. Lugano je v druhé skupině. Lugano, Davos a Jekatěrinburg. A vy máte Minsk a Kanadu. No, tak doufáme, že ty Rusové, nebo co to je, ten Bělorusko, nebo odkud to vlastně je, ten Minsk, takže že to pojmou tak, jako to tradičně bývá, že ty ruský týmy se tam jedou de facto zalyžovat a odpočinou, takže doufáme, že to bude mít, že to budeme mít lehčí a ten zápas vyhráme, protože doopravdy bychom rádi postoupili. No, je to zajímavé, protože Dynamo Minsk, nevím, jak moc sledujete, je teď na 6. místě vlastně té těžší, řekněme, západní konference v KHL. A je to tým, který tam nemá jediného Rusa. Jsou to Bělorusové a tři Kanaďani. Jinak dá se říct tak trošku běloruský nároďák, tak si úplně nemyslím, že teda si tam pojedou zalížovat, protože u nich je ještě přísnější ruka možná než v Rusku. Nevím, jestli sledujete vůbec KHL v tuhletu chvíli? Já teda se přiznám, že moc ne. Moc ne? Já taky Máš ne. toho dost, odehrál si svý. A... Ale hlavně přijdu domů, po té 40, co ráno 6 vyrážím, že jo, tak se vracím domů a když nepadnu s dětma,
do postele, tak se těm dětem musím věnovat, takže není prostor sledovat. Ještě chodím brzo spát a ty hokej jsou pozdě, takže já opravdu ani nemám čas ten hokej sledovat takhle navíc. Když to vezmu z druhé stránky, která ta skupina bude lehčí, je taková zvláštní otázka, jestli nějaká je lehčí, ale je řekněme, takhle na první dobrou Kanada, Mountfield a Minsk kvalitnější než Lugano, Davos a Jekaterinburg, který je někde až 12. v té východní konferenci? No, já si myslím, že tam bude záležet, jaký hráče si pozvou ještě jako posily. To je jako, oni můžou, já nevím, kolik, 3 nebo 4 hráče si pozvat. A myslím si, že když máte 3 kvalitní hráče, nějaký útočníky, výborný, tak to prostě udělá hodně. Jo, takže tam bude záležet, koho oni si vemou, já nevím, koho má Mountfield tady, ale těžko říct to, co bude silnější a slabší skupina. Počítám, že vy asi nebudete nějak tým měnit jenom kvůli Spengler Cupu. Já vím určitě, že management jedná s nějakýma hráčema, ale jména nevíme. Takže, takže byste taky... Určitě říkali, že určitě budou chtít převést nějaký ty možný 3 nebo 4 hráče, co tam je. Ale kdo to je, to nevíme. Ty jsi vyhrál KHL, teď říká, že už to moc nesleduješ, ale tak alespoň nějaké informace Jasně, jsou. No. Jak vnímáš v tuhletu chvíli tu soutěž? Od té doby, co jsi odešel, zlepšila se, zhoršila? Kam se KHL posunuje podle tebe? Tak už jenom to, že za mě bývaly ty bázy, byli jsme hodně zavíraný, dneska už je to svobodný, dneska se to zkvalitnilo i ty ubytovny, ty, co jsme bývali my, tak ty už tam nejsou, spíš se jsou perfektní hotely, jo, stadiony postavili nový, takže určitě to jde dopředu. Jo, taky sleduju, mám tam kamarády v Omsku, takže sleduju samozřejmě, občas se na to podívám, na ty výsledky, ale ty přenosy, to nedávám, to nestíhám. No. A tak KHL se rok od roku se to zlepšuje. Je teda radost dívat se tehdy, když hrál Lev tady to finále s Magnitkou, tak ten hokej, to bylo trošku moje čeminim, no, to bylo pěkný se to sledovat, takže to za nás ještě, když jsem tam byl já, tak to také kvalitní nebylo. Nebylo tam tolik cizinců, jo, tou dobou tam převážně byli Češi, jo, ty Kanaděni, Američani, ty tam vůbec jako nechtěli jet, jo. A dneska už je tam plno, takže rok od roku je to kvalitnější. Myslíte si oba dva, že to má tu šanci, tu vizi, kterou vlastně na začátku všichni propagovali, že to bude vlastně celoevropská, v úvozovkách celosvětová soutěž, teď tým v Číně, Kunlun, který jako už prosákli informace, že nemají na platy, ale to je velmi zvláštní v Číně informace, nevím, jak to tam teď dopadá. No tak já si myslím se vší ústou, že to jako NHL asi nebude, protože to NHL má obrovskou tradici a v NHL fakt chodí ty nejlepší hráči. A jo, a každý kluk, který začíná hrát hokej, je mu 6-7, když se ho zeptáte, kde chce hrát, ne v KHL, ale řekne má v NHL. To si myslím, že ta tradice obrovská je prostě NHL, že se tomu nemůže nikdy vyrovnat. Tady přikyvuješ. Ani těma penězma to nepřebijou, tady Pepík má pravdu. Jeden z diskutovaných hráčů, se kterýma ty si hrál ve Slavii, je Sobotka, který lavíruje někde na hraně rozhodnutí, jestli jít zpátky do NHL, nebo teď to chvíli vypadalo, že by chtěl, ale že už ho tam zase nevítají úplně s otevřenou náručí St. Louis. Nevíš, jak to s ním je a co, kdybys byl v jeho kůži, co bys preferoval? Tak já vím, že měl problémy se zádama, tam měl potom starosti, řešili tam nějaké problémy v Omsku, jak to opravdu bylo, nevím, ale jelikož měl platnou smlouvu, tak neměl možnost se vrátit do toho Sentus, kde měl ještě taky v uvozovkách platnou smlouvu, že jo? Jo. Tak co já jsem mluvil s Láďou, říkal, že by se rád vrátil, ale Omsko nepustil, takže tu sezonu musí ještě odkroutit v Omsku a já si myslím, že příští rok půjde zpátky, myslíš? Když jsme u NHL, Josefe, vy jste si zahrál několik sezon, byl jste, jestli se nepletu, za Quebec Nordiques draftován. Ale pak vlastně se Quebec přestěhoval do Colorada a tam jste strávil vlastně největší část té své NHL kariéry. No, tam jsem strávil vlastně 2,5 sezóny. Já jsem teda, mě bylo tenkrát 19, když jsem tam odcházel a penoval jsem nahoru dolů, pak mě vytrhli do Anaheimu. Bylo skvělý vidět, když Colorado vyhrálo 96. Stanley Cup, jak já jsem tam byl s nima, sice jsem nehrál ani zápas, ale tak jak jsem přesně s nima byl, trénoval jsem, ale nehrál jsem ani zápas, tak to by bylo docela škoda. Ale pak mě vytradovali, no, do Anaheimu a já jsem se trošku i zranil, takže jsem byl mimo asi 4-5 měsíců. To mě trošku zbrzdilo, pak jsem šel do toho Chicaga, no a pak jsem to zkoušel, no a pak jsem se vrátil zpátky, no.
Když se dostaneme dneska k NHL, tak počet vlastně českých hráčů šel hodně dolů. Je to tím, že ta kvalita jde nahoru, nebo tím, že český hokej jde lehce dolů? Tak já bych nechtěl se k tomu vyjadřovat, to je na jiných. Já svůj názor nějaký mám. No tak. Jo, ale to nechám si ho pro sebe. Protože, je to ožehavé téma pro vás? Je to strašně ožehavé téma. Jo, protože vy něco řeknete a ono se vám to vrátí vždycky zpátky. Tak špatně se na to odpovídá. Špatně se na to odpovídá. No, jasně, ale, ono se to potom vrací jak bumerang. Takže. Vždycky se vám to vrátí. Já jsem mám svoji zkušenost, když jsem první rok přišel, udělali se mnou rozhovor, takže jsem byl ještě takový naivní, prostě cizinec v úzovkách, otevřený. No, a udělal jsem pár rozhovorů, proč se dělá takhle, měl jsem prostě jinou představu, prostě jsem viděl, jak se to dělá někde jinde, no a řekl jsem něco prostě na rovinu, no a to se nedělá, no. A to mě vždycky zajímá, proč se to nedělá, protože z čeho se teda jako poučíme dál, když ne z lidí, kteří byli úspěšní v zahraničí, vrací se zpátky, a když to řeknu vyloženě, o co vy teď hrajete vlastně, když tady budete otevřený, tak... To je pravda, ale zase ne každý to vezme, že jo? Ne každý to vezme. Je potřeba, aby to každý vzal. Tak by se muselo změnit hodně věcí. No. Aby se to začalo brát. Já říkám, každý máme svůj názor na ten hokej, ale myslím si, že prostě ten velký obraz bychom měli mít všichni stejný. Jo, podle mě těch 80% bychom se měli shodnout, těch 20% to bychom se měli přijít, ale to, že hokej se zrychlil, nebo ne zrychlil, to, že prostě všichni brusli v hokeji teďka, to, že teďka dřív třeba jeden měl puk, všichni na něj koukali, jo, to, že teď mají jeden puk, všichni jezdí, najíždí, myslím, že obránce je za bránou, já jsem tady byl na tom mistrovství světa na Kanadu, viděl jsem obránce za bránou, útočník za ně zastoup, prostě se to prolíná, jo, A řeknu jenom jednu věc, že podle mě tady chybí takovej ten most mezi těma, ne ani juniorama, ale mezi těma 16-17 letýma klukama a tím Ačkem. Ale to zase že nedostávají dost příležitostí. A trenéři vám zase řeknou, oni na to nemají. No a řekněte mi, který 16-letý kluk na to má žádný, že? Takže ho tam musíte vytáhnout a pracovat s ním. Jenomže zase trenéři jsou pod tlakem, aby vyhrávali, jinak ztratí místo. Ono je to začarovaný kruh takový. No. To jenom řeknu k tomu všechno. Ty tu extraligu pořád ještě hraješ. Před měsícem ti bylo 40, gratuluju. Děkuji. Jak se hraje extraliga ve 40 letech? Tak to ti mám povídat, je to rok od roku. V úzovkách rychlejší a rychlejší. Samozřejmě, že to je tím, že já uspomaluju, že nemládneme, takže je to těžší a těžší. No, ráno se stává hůř a hůř. No a honit se s těma 18-20 letýma klukama taky není žádná sranda, takže člověk se musí nějakým způsobem přizpůsobit, změnit věci, jo, aby těm klukům stíhal, aspoň tou myšlenkou, tou fůzovká chytrostí, no a už to není žádná sranda, co ti budu povídat. No. Ale zatím je to baví, jsem zdravý, tak zatím to jde. Ale já si myslím, že jsem hokej zpomalil už před 20 rokama, ne? Já? No jo, tak. Ty půjde hraješ stejně, ale. No. Ty to můžeš hrát ještě 50, ne? To neříkej. Taky bych rád chodil na ryby, prosím. Nicméně to mě zajímá. Ono se ti pořád vede velmi dobře? Nebo jak jsi spokojený se svou bodovou vlastně bilancí teď v téhle probíhající sezóně? Mountfield je na 6. místě. Tak vždycky to může být lepší, že jo? Ale spokojený jsem. Nebudu tady nikomu nic nalhávat. Jsem spokojený. Padá to tam čas na ledě taky dobrý. No, zranění se vyhýbají. Tak. A to je důležitý, že člověk není zraněný a nemusí potom během toho zranění trénovat takový ty extra bomby, no a udržuje se v tom zápasovém tempu, takže to si myslím, že hodně pomáhá tomu, že furt to jezdí a furt to chutná. No. Myslíš, že tahle ta dávka Spengler Cupu navíc vlastně pro celé to družstvo, že bude spíš na škodu nebo spíš k užitku? Protože něco to s váma udělá. Je to prostě dlouhé cestování a pár těžkých zápasů? Já jenom ze svých zkušeností můžu říct, že to ten manžel může tak jako nakopnout. A nebo ho úplně srazit. Jo, když budou tři vylágoše náhodou? No, ono o to nejde, ale tam můžete sehrát vlastně 5 zápasů v 5 dnech, když se tak vemete. To jsme sehráli, když byla ta stávka teďka. Jsme vlastně hráli 31. jsme hráli ve 12 hodin finále a pak druhýho jsme hráli hnedka ligu. A tam jak chytíte tu šňůru potom těch zápasů, že jste unavený, prohrajete, anebo vás to může nakopnout, ba naopak. Jo? A si myslím, že hodně týmů tam přijelo a úplně to srazilo dolů potom ty měsíce potom. Ale zase to může nakopnout ty týmy, které jsou dole. Prostě ta rychlost, pak se vrátí, najednou vidí zkušenosti, že to hraje jinak trošku rychlejc.
to si myslím, že vás to může úplně položit, nebo vás to může nakopnout. No. No a já díky tomu, že jsme v létě hráli podobný turnaj, 3 zápasy ve 3 dnech, tak to je fyzicky hrozně úporný a ani se na to netěším teďko o těch Vánocích. Jo, nejde bože, to vlastně, nejde bože, že se postoupí. A měli by se dát, já nevím, jak řekl Pepík, 5 zápasů v 5 dnech, tak uvítáme každý od toho cizince nebo každý od toho hráče navíc, si myslím, jo, aby se to tam prostřídalo, protože určitě si každý rád bude chtít tam odpočinout, to bude záhul. Ostatně s jakým zdůvodněním vlastně přišel management do kabiny, proč vlastně Mountfield se do Spengler Cupu přihlásil? Tam to vyšlo přání od majitele, tak jsme s Pepíkem si na tím sedli a nějakým způsobem se to povedlo to dotáhnout do toho finále, že ten Mountfield si ten turnaj zahraje. Jo. Myslím si, že to nebylo vůbec nic lehkýho a nakonec se majitelé domluvili. Protože poslední roky tam startovali hodně Vítkovice a měli tam i moc hezké zápasy. Sparta taky tam. Sparta tam byla taky. Karlovy Vary. Vary taky, Pardubice, co si pamatuju. Jo, tam bylo dosti českých týmů. No. Je to i o nějakých penězích pro to mužstvo, nebo je to vůbec plusová akce pro hokejový tým? Ve smyslu ekonomického. Já si nejsem úplně tak jistý, ale myslím si, že to je všechno hrazený Davosem. Jo, že to ten tým Hradce nebude ani stát, že to je všechno za Davosem. Já si hlavně myslím, že tam nebo tu prestiž. To prostě tam u nás, říkám, u nás se tady, nebo tady v Čechách se ten Spengler Cup jako nesledoval. Ale mě dokonce jednou říkali, že to vysílají do 27 zemí světa. Nevím, jestli to je pravda. Jo. A to jsem se úplně lékař, říkal jsem, že to není možný. A říkám, tam je to obrovská prestiž, ten Spengler Cup. Jo. Tam musíte být, abyste viděl, co to znamená být na Spengler Cupu. To prostě to město se zavře, když to přeženu. Jo. A tam jsou stany kolem toho celého města. V těch parcích tam jsou stany udělané obrovský. Jo. To jsou ty tam sponzoři a to všechno to tam má. Jo. A myslím si, ale že pro kluky, pro hráče, pro ty mladý, jo, to je obrovská jako zkušenost. Jo. I s tím hokejem mezinárodním. A říkám, podle mýho, ten tým Kanady, jo, když udělají ten výběr, tak to je jak jedno mužstvo z NHL, si myslím. Takovou kvalitu oni mají. Jo, to jsou fakt výborní hráči z té Kanady. Ještě se vrátím zpátky k tobě a k extralize. Vy jste teď vlastně na 6. místě. Nad vámi je nějaký tým nad vámi, který tě tam překvapuje? Mně se jde do úst Litvínov, ale... Mě spíš překvapuje Boleslav, která překvapivě propadla do krize. To jsem typoval mužstvo, že bude hrát první čtyřku. Já bych se musel podívat na tu tabulku, aby to něco neplát. Samozřejmě můžu Liberec, tabulku soutěže, Liberec, co jsem typoval, Třinec, Liberec, Brno a Spartu. Možná Litvínov, asi pro mě překvapení. Ty měli šňůru. Myslíš, že je možný, zeptám se jinak, je vlastně v kohokoliv a speciálně ve vašich nějakých možnostech to dotáhnout třeba až k titulu přes tyhle ty týmy, především jako jsou Třinec, Brno hraje výborně a Liberec? Má Liberec třeba na to, aby obhájil, nebo? No, tak co jsem viděl Liberec poslední dobou hrát, tak mají dneska úplně suverénně nejlepší obranu celé ligy, takže ty jsou pro mě velkým kandidátem na titul. Doufám, že my to taky dotáhneme daleko, že teďkom se ta situace zlepšila, my jsme měli hodně špatný start do sezóny, teďkom se to zvedá. I přesto, že jsme měli ty poslední dvě prohry takový jakože nešťastný, tak by to bylo asi 7 nebo 8 zápasů v řadě bývalo vyhraných. No. Zeptám se jinak, je to cítit na ledě tak, že prostě ten Třinec s tím Libercem jsou odskočený teď oproti těm ostatním, oproti tomu zbývajícímu, řekněme, poli týmu? Já teďkom jsme nachytali Třinec, zrovna Třince jsme vyhráli, jo, nechytili jsme, že by měli zrovna nejlepší formu. Pro mě nejstabilnější je Dobravy ten Liberec. Jo, ty mají takovou formu jako hrom a musím říct, že asi pro mě to je nejlepší tým letošní extraligy. Hodně se loni diskutovalo nad Libercem, nad těma změnama, které provedli. Přichází to teď nějak víc teda do extraligy, ty změny, nebo to je prostě tým od týmu? Já to teda sleduju z pohledu diváka teďka. Chodím tam občas se podívat na kluky a jsem tam pořád, že jo, na tom zimáku. Ale myslím si, že Liberec něco nastolil. A funguje to. Jo, myslím si, že kdyby přišel někdo z jiného manšaftu, ten manšaft byl první a oni by se hnedka řekli, co vy jste dělali jiný. Oni by řekli, no my jsme dělali zase tohle. Že ono je to takový vždycky ten trend. Jo.
ale myslím si, že ten Liberec má prostě ty výborný hráče. A jak jste se ptal, jestli obhájí titul, já ze své zkušenosti z Davosu je strašně těžký obhájit ten titul. Jo. A ba naopak mě Liberec hodně překvapil, protože jsem si myslel, že půjdou dolů po tom titulu tak jako v loni. Nezačali Litvín, nic moc, ano, ale... Ano. Jo, to bylo přesně v loni s Litvínovem. Jo. A teď já sleduju Mountfield, protože tam hodně chodím. Myslím si, že ten rok Mountfield má největší šanci jakoby vyhrát titul. Jo. Ale je to strašně těžký, protože oni všichni se koukají na tabulku, jak je to po základní části. To mě vůbec nezajímá, že jo. To vůbec. Tam vyhrajete, když hraje šestý s první, nebo potom osmý s prvním. Osmý vyhraje první zápas, ten má čas se rozkope malinko, ale myslím si, že Mountfield má velkou šanci se dostat daleko. Jako vyhrát titul je hodně těžký, jo. Tam to si nedokážu jako typovat, ale ten je tam spousta manšaftů, který můžou vyhrát. Já jako z pohledu diváka a z pohledu hráče, který to hrál, tak si myslím, že Mountfield má velkou šanci. Ještě se ptám na televizní prezentaci. Vlastně Sparta a Liberec se rozhodli, že se nechají svá práva vlastně O2 TV. Myslíš, že to je potřeba posunout někam dál, ještě prezentace hokeje, nebo je toho dost v České televizi? Vnímáš to nějak, nebo to jde mimo tebe? Tak co já vnímám, tak se zvedlo počet přenosů, si myslím, oproti loňské sezóně, tak těch hokejů v té televizi je podstatně víc. Proč to Sparta udělala? Asi z ekonomického hlediska, jo, tuším, ale to jsou věci, které jdou mimo mě, já na toho nevidím. Jo, to si myslím, že ta otázka asi by měla být na povolanější lidi, kteří se čím zabývají. Točí. Tak zeptám se spíš na tvoji kariéru. Jak dlouho tě ještě uvidíme na ledě? Protože jestli se nepletu, kontrakt by teď měl vypršet. Tak, ale já netuším, jo. Vůbec nevím, jak skončí ta sezona, jestli doopravdy budu na tom zdravotně, jak budu stíhat. Taky člověk musí mít nějakou soudnost a jakmile zjistím, že už mi to nejezdí, že už tomu mužstvu nemám co dát, tak samozřejmě se tam zdržovat nebudu a zabalím to, jo, takže zatím mi to baví. Tak už tady no, tak to je člověk z jiný planety, tam se nemůžeme porovnávat s takovýhle kanonem, ten je úplně někde jinde, ale dopravy říkám, že jakmile ucítím, že už tomu nemám co dát a mohlo dopravy je to těžší a těžší i ta chuť do toho tréninku navíc se dát, jo, tak už taky není taková, takže jakmile to nepůjde, tak vycouvám. No počkej, ale to zatím ale jde. Zatím to jde. To znamená, chuť zatím by ještě byla. Takže ano, tak, ale to říkám, ta sezona je ještě dlouhá. Ostatních týmů, no, že chuť ještě... Sezona je ještě dlouhá, takže nevíš, jak to skončí, ale doufujeme, že to bude dobrý a že ještě příští rok. No. Se ještě svezu, no, ale kde to bude, nevím. To hraješ hlavou, no, dobrý. Jarda má takový ten jakoby cítění pro ten hokej, jo. Má. Prostě výborně, jo. On tady to může říkat, co chce, ale dvě sezony tam ještě dá. Co? To si myslím, že určitě ne. Tak uvidíme. Poslední otázka, jenom rychlá odpověď. Tip na umístění Mountfieldu. Pro vás je to jednodušší, protože tipujete bez toho, aniž byste hrál. No. Ve Švýcarsku? Tam, já nechci typovat, tam bude záležet prostě na tom prvním zápase. Jo, tam můžete, tak. Říkám, tam když vyhrajete ty dva, tak jste vlastně automaticky v semifinále. Přesně a tak. Nemusíte hrát ještě ten další zápas ten navíc, nebo dva zápasy ještě navíc vlastně. A pak to finále, že jo. Takže oni můžou hrát vlastně tři zápasy volno a pak finále, nebo tak nějak to je, ani nevím. Jo, říkám, všechno bude záležet na tom prvním zápase. Ale když si myslím, že když tam mají posily nějaký, že se můžou prostřídat ty kluci, že to fakt je potom náročný, tak mohli by tam uspět. Z mýho pohledu semifinále úspěch, co bude dál, tak to bude na standard. Takže já bych začal při zemi. Budu ti přát, určitě, aby to bylo aspoň to semifinále. Určitě, mimochodem na oficiálních stránkách je napsáno, že jsi takový český Joe Thornton. To jsem ti chtěl ještě říct. Podívej se na oficiální stránky Spengler Cupu. To byl Jaroslav Bednář a Josef Marha v pořadu Tak určitě. Někdy příště zase na shledanou.